vzdáváme. Značku stávej. Slyšíš? Musím jít do práce. Máš volnou koupelnu. Krásný instruktář, že tu máme dneska ty spoty. Jo, ale už zase nemám sítečka. Snoubenci jedna. Aho, napřímo? Jo, rozumím. A jaký barvy? Rozumím. A jak je to dlouho? Máme kradený vozidlo, jo? Černá barva. Jo, kde? RZ-ta. Rozumím, pamatuju, tak my vyrážíme. Jasný. Hele, nejdou furt vysílačky, já to nechápu. Víš, tak jsem na telefonu. Jasný, vyrážíme. Tak.